Pěkné odpoledne, vítám vás na mém vzdělávacím okénku. Dostal jsem zajímavý feedback k té fotce, tady tam vypadám jak na nějakém náhrobku. Když jsem se na to pak na tělo tak zamyslel, tak mu to tak fakt opravdu trochu vypadá. Motivace k předělání prezentace. Dneska budu povídat o ASP.NET Core Razor Pages, což je řekněme takový další způsob, jak se dají vytvářet webové aplikace vedle klasického MVC. Těžko říct, jestli nad tím nebo vedle toho, je to spíš taková kombinace. Vycházím ze vzdělávacího okýnka, nebo respektive z objevitelského dne, který jsme tu měli, kde jsem si tuhletu věc mohl vyzkoušet. Vybral jsem si, co se tohoto týče, takový zajímavý téma epilepsie a migréna. Téma, který se týká docela dost velkého množství lidí. A rozhodl jsem se udělat jednoduchou aplikaci, na které si to vyzkouším a se kterou vás později seznámím a na které vám ukážu ty nejzákladnější principy tady té technologie. Obecně se podíváme, co to jsou tedy Razor Pages, na nějaké klíčové aspekty, v čem se to liší od MVCčka. Podíváme se na jednu aplikaci, kde si koukneme prakticky, jak to vlastně funguje a budu se snažit do toho vnést trošku mých názorů a možná subjektivních dojmů, možná už nemoc ani objektivních, protože ta technologie je taková dost rozporuplná a doufám, že z toho vznikne nějaká diskuze na konci, protože mě fakt zajímal i váš názor na tuhletu technologii. Sami uvidíte, tak jak vám to budu ukazovat, že je tam dost věcí takových nejasných. Ty Razor Pages jako takový je tady vedle MVCčka další způsob, jak můžete dělat webovou aplikaci. S MVCčkem to má hodně společného, používá to celou řadu těch standardních modulů, který tam znáte. Akorát rozdíl je v tom, že v MVCčku máte Model View Controller, tady je takovým stěžejním stavebním blokem Pages, Razor Pages v Razor syntaxi. Je to postaveno nad ASP.NET Core MVC, čili tam jsou ty obecné věci, jako je dependency injection, můžeme tam použít logování, model binding, ale ta aplikace tady těch jednotlivých modulů, to, jak se používají, se může v některých případech lišit. Když přijdete k Visual Studio a založíte si nový projekt, nebo budete zakládat nový projekt, tak je to ta možnost web application. To je ta výchozí možnost, kterou tam Microsoft aktuálně vybírá, nebo nabízí, vedle šablony MVC, což je celá zajímavý rozhodnutí, protože tahle technologie je stará zhruba rok, přišla s ASP.NET Core verzí 2.0 a třeba proti těm MVCčkům, který jsou, dá se říct, docela osvědčený a používají se docela hodně, tak ty web application Razor Pages vlastně tak osvědčený nejsou. Je to, řekněme, nějaká evoluce od něčeho, co znáte asi jako web pages. Ale přesto se Microsoft rozhodl, že je to taková ta výchozí volba, kterou by měl někdo vybrat. Což osobně vidím spíš, že je to asi spíš z toho důvodu, když přijde úplně nový vývojář, který byl zvyklý programovat v PHP nebo v konkurenčních jazycích a platformách, aby měl ten život trochu jednodušší, protože to, jak se vyvíjí ty aplikace v těch Razor Pages, je takový jednodušší oproti MVCčku, který může být pro někoho komplikovanější. Ten největší rozdíl je de facto jenom ve struktuře. Když se podíváte na strukturu samotného projektu, jak tam jsou organizované složky, tak to je ten nejzásadnější rozdíl. Jinak velká část je furt stejná. Pořád budete mít výučka s Razor syntaxí, pořád je tam C-sharpový kód. Ty věci tam jsou víceméně stejné. Je tady několik aspektů, který bych zmínil. Všechno, ať je to třeba routování, se odvíjí od samotných Razor Views. Razor Views neboli Razor Pages, to, co známe z MVCčka jako Viewčko. Převážně HTML plus nějaké další křoví, který tam můžeme přidat. Jediný rozdíl je, že na začátku je direktiva Page, která označuje, že se jedná o samotnou Razor Page. Za tou jednou Razor Page může být a nemusí být Page Model. Ten page model, říká se, že to fyzická reprezentace, hodně je to podobné v podstatě jako model view model. Ten page model
má několik účelů. Ten první je, že ho naplníte nějakými daty, která pak máte k dispozici v tom vějíčku, v tom Razer, v té Razer Page. Zároveň je schopen vlastně ohendlovat různé požadavky, které jdou z toho vějíčka, takže když tam mám 10 tlačítek, tak pomocí handlování jsem schopen přijmout ta data v nějaké formě, typicky je to form, nějaký form data, zpracovat, provést binding a pak s těmi daty v rámci toho page modelu pracovat. Samotný routing, který my většinou dneska už řešíme pomocí různých atributů, který píšeme nad názvy kontrolerů v MVCčku, tak ten je tady založen na konvencích. Ta fyzická cesta, řekněme, že tam nějaká složka Pages a tam mám hierarchickou strukturu té mojí aplikace, tak ta vlastně hierarchická struktura tvoří to routování ve výchozím nastavení. Všechny ty konvence je možný přepsat a většinou se s tím podle mě člověk ani nevystačí, takže je vždycky přepíše. Existuje k tomu i dokumentace, akorát ta dokumentace není úplně kompletní a hodně těch věcí, které v těch Razer Pages jsou, se vlastně netýkají čistě těch Razer Pages, ale MVCčka, takže kdybyste to někdy hledali, tak budete hledat někde na té úrovni toho MVC. Tam budou takové popisy těch základních modulů, dependency injection, logování a tak podobně. A věci, které jsou specifické pro Razer Pages, se nachází až někde na té cestě Razer Pages. Dost věcí tam není a některé ty věci jsem objevil čistě náhodou, anebo třeba i z různých videí, z různých ukázek, které byly na některých konferencích teď v poslední době. Zkrátka tam bylo nějaké demo a tam se objevila úplně pro mě novinka. To je vlastně taková zajímavost na této technologii, že hodně věcí se dá dělat různými způsoby, což může znít jako fajn, ale ono to nemá moc jako přínos, to, že tam jde dělat tu věc x způsoby. Spíše je to takový prostor pro vývojářskou kreativitu a přijde mi, že tam není dost věcí úplně v tomhletom ohledu dáno striktně. Naopak, tím, že je to založí na těch konvencích, tak jsou zase některé věci, co si ukážem, které vyžadují, abych to udělal tak, aby ty konvence byly splněné, ale nedává to pak třeba ve finále smysl, což uvidíme například u routování. Tak já přejdu k té ukázce. Pokusím se vám ji trochu přiblížit. Všechno se to točí kolem tématu epilepsie a migrén, což je problém, který se týká docela dost velkého množství lidí. Tady vidíte, že dopad je na 50 milionů lidí v případě epileptických záchvatů. Jenom pro zajímavost, v Čechách se to týká zhruba 100 tisíc lidí, migrény se týkají zhruba milionu lidí, což je cirka každý desátý, jedenáctý člověk. Trpíte někdo na migrény nebo na epileptické záchvaty? Já mám taky občas migrény. Takže vidíte, že statistiky úplně nelžou. Na to, že nás tady je asi 12, tak jsme tady dva, takže tu statistiku docela i naplňujeme. Zpravidla se to řeší nějakým, pokud ten problém nastane, tak nějakou akutní léčbou, to znamená antimigrenika nebo nějaký antiepileptika. Ale samozřejmě snahu je tomu předcházet, protože pak, když ty pacienti berou těch léků víc, tak to není úplně ideální, nehledě na to, že řada těch léků se nedoporučuje brát nějakém velkém množství. Proto se pak používá nějaká profylaktická léčba, kdy se, ať už se jedná o tu epilepsii nebo o migrén jako takový, bere nějaký typ léku. Nejčastěji to je tady v té oblasti například nějaký topimarát, který mají tady uvedeno úspěšnost asi 75%, to berte s rezervou. A problém je, že tady ty léky, když ten pacient začne užívat, tak trvá několik týdnů a někdy i měsíců, než se vlastně projeví to, jestli fungují nebo ne. A jediný způsob, jak to vyhodnotit, je poctivost toho pacienta a to, že si zapisuje poctivě ty momenty, kdy má ty záchvaty v nějaký úrovni. Aby ten lékař, když pak vidí ten kalendář samotný, byl schopen určit, jestli to nějakým způsobem ta nasazená léčba pomáhá nebo ne. Papírová podoba, a je to vidět dost blbě, tak já tady vyberu třeba i nějaký jiný. V podstatě se jedná o to, že ten pacient pak dostane takovýhle papír,
Má tam počet dní, to jsou 2 měsíce, a tam zkrátka třeba u 8. dne, když má nějaký epileptický nebo migrénický záchvat, tak se tam napíše jedničku až nějaké číslo podle toho, jaká je to úroveň. Případně se tam může napsat nějaké další poznámky. To je vlastně všechno. A ten lékař, když pak dostane tady ten kalendář, tak tam začne probíhat matematika, kdy to vizuálně nějak zkontroluje, že jo, a rozhodne se, co s tím bude dělat. No a to je důvod, proč jsem se rozhodl dělat tady tu aplikaci. Nejenom pro to, abych si vyzkoušel samotný Razer Pages, ale i abych dlouhodobě si tam něco mohl zkoušet. Možná aplikace je principiálně hodně jednoduchá. Jediný, na čem je založený, je, že si tam může někdo zapsat ty svoje jednotlivé záchvaty po tom, co se přihlásí. Jednoduše pinem, což je čistě z toho důvodu, aby ten člověk mohl vytáhnout mobil a co nejrychleji se tam přihlásil do té aplikace. A to, co za to on dostane, je jednak ten seznam samotných, řekněme, těch záchvatů, to není úplně podstatný. Má k dispozici kalendář, což je tady mimochodem úplně ten stejný datový model, ale je to jenom trochu jiný pohled. Když už můžete třeba myslet na to, jak byste to řešili v MVCčku. A pak je tady ta asi nejpodstatnější stránka, to jsou statistiky, kdy tady na tomhle demo účtu vidíte nějaká léčiva, jejich efektivitu, v závislosti na tom, jak ten uživatel vyplňuje poctivě ty jednotlivé záchvaty, který má. No a dá se tady pak porovnávat za posledních 30 dní oproti předešlým 30 dnům, jestli tam je nějaké zlepšení nebo ne. Tady je důležitý ještě další věc, a to sice, že jsem se snažil, aby to bylo nějak přívětivý, takže jsem si v těch Razer Pages chtěl nastavit nějaké routování, abych tam napsal zkrátka třeba jenom tohoto Mirek, abych tam napsal nějakou složitou adresu. Pak jsem si chtěl vyzkoušet to, aby tam existovalo, no, byla tam nějaká možnost, a teď nevím, jak jsem se pojmenoval, ten účet. Jedno. Je možná nějaký jiný účet. V podstatě mi šlo ještě o to, aby tam byla nějaká druhá routa, kam se může dostat jenom ten lékař, ale nemůže tam zapisovat. Je to jenom nějaký pohled read only. A poslední, co jsem si tam pak chtěl vyzkoušet, bylo standardně nějaký ty krut operace, to, co jsem hlavně zkoušel na těch léčivech, přidat, odstranit, plus nějaké validace jednoduché, aby když tam někdo prostě klikne, tak aby se tam objevila genericky hláška, že formulář není správně vyplněn. A to jsou asi víceméně takové všechny základní funkce, co jsem si tam chtěl vyzkoušet. Víte, že vlastně tím je pokrytá i ta problematika a dá se nad tím teď v podstatě tak už jako bádat, hrát si s tou technologií a dělat ty věci líp, což se mi na tom líbí, že se do toho můžu teďka nějak dál vrtat se v tom, jak budu potřebovat. Tak, teď vám ukážu tu aplikaci, jak to vypadá, jak jsem vlastně došel k tomu výsledku. Je to ASP.NET Core aplikace, takže veškeré nastavení je zase ve Startup.cs, to asi znáte. Jsou tady dvě metody, Configure Services a Configure. Proto, abyste použili Razer Pages, tak de facto jenom stačí jednak říct, že chcete použít MVC, a jednak je potřeba to MVCčko zaregistrovat mezi services. Jediná odlišnost, kterou tady mám navíc, je, že tam používám Add Razer Pages Options, což jsou nějaký dodateční nastavení speciálně pro Razer Pages. Teď se tím ještě nemusíme zabývat. Vpravo mám hierarchickou nějakou strukturu té aplikace. Je jedno, co tam je, důležitá jediná položka, kterou vám přečtu, protože to určitě malé, a je to blbě vidět, a to je Pages. Tam vlastně samotná aplikace, tam jsou organizovaný jednotlivý view a vedle nich view modely. Takže ta struktura je taková, že tu mám složky About, Account, Shared, což je společná složka, podobně jako v MVCčku, a User, což je, řekněme, User Space, kde ten uživatel má ten svůj kalendář, může si tam vkládat nějaké ty léky a tak podobně. Standardně, když se podíváme třeba do složky About, tak tady mám soubor Privacy, a když si představíme, že Pages je root celé té aplikace, tak já vlastně, když nám teďka About, no Privacy, tak jestli to nemám úplně rozvrtaný, tak se dostanu na stránku Privacy. Je to ta stejná stránka. Jediný, co tady musím uvést, je Page. Tato stránka nemá žádný backend, je to tady obyčejná nějaká textová stránka. Vidíte, že routování je tady tvořeno tou hierarchickou strukturou, ale
Můžu to samozřejmě nějakým způsobem upravit. Ve Startup.cs, jak jsme si ukázali, at Razor Pages Options, jsem použil nějaká routovací pravidla. Vždycky se to dělá přes to at page route. A ta stránka About Privacy, což je název toho view, vždycky je to ta cesta jakoby za tím pages, takže slash about slash privacy. Říkám, že to chci naroutovat na soukromí. Takže vlastně úplně tu samou stránku dostanu i takhle. Je to pořád stejná stránka. Teď už se pomalu začneme dostávat k tomu, co se mi tam úplně nelíbí. Já totiž můžu jít na tu privacy a říct, že tady chci i parametry. Takže tady můžu mít například parametr ID. Tím otazníkem řeknu, že je nepovinný. A můžeme si to tady i aby jsme se podívali, že to opravdu funguje, tak routeData.values a ID by mělo fungovat. Takže se zase vrátím úplně na začátek, tak dáme ty privacy, about, privacy a ID dáme třeba 89, tak to napíše privacy 89. Už teď mi přijde osobně trochu divný, že prostě routování je v nějakém výučku. No, ale sranda pokračuje. Pokud bych tady napsal soukromí, tak to samozřejmě nefunguje. Protože to je jiná routa. Ta routa je daná těma konvencema, zatímco tohle je vedle toho ještě nějaká další routa, která už zase konvencema dána není. Nebo je dána prostě tím, co je uvedeno v té direktivě page. Pokud bych to uvedl, že je to povinný, a zase se vrátím k tomu prvnímu příkladu, abych vám ukázal vlastně ten finální paradox, tak tohle asi jasný, že jo. Prostě je to povinný parametr, je tady 98, IDčko tam mám, a bez něj to nefunguje. Je v pořádku, protože je to povinný parametr. No jo, ale když tady dám tady soukromí, tak jsme si řekli, že je to jiná routa a funguje to. Přestože já tady uvnitř už předpokládám, že ID je povinný. Což mě osobně přijde právě jako jedna z těch věcí, které se dají dělat různě. Nemá to úplně moc opodstatnění a může to vést k tomu, že ten vývojář tady bude přemýšlet nad tím, proč tady zatraceně nemá to ID, je to povinný, routování mu funguje a je to prostě proto, že tam nějaká další routa někde mimo. No, já jsem se snažil, aby to bylo nějak uživatelsky přívětivý, to znamená, nechtěl jsem, aby ta URL vypadala tak, že tam bude, řekněme, ten localhost, lomeno user, lomeno migrény, lomeno kalendář, lomeno Mirek. Prostě takhle jsem to mít nechtěl. Chtěl jsem, aby tam bylo nějaký custom routování, že když řeknu prostě Mirek, tak tam mám ten kalendář. Čistě prostě, protože si to chci zapsat na tom mobilu a nechci tam psát 2 hodiny dlouhou, 2 metry dlouhou URL. To se dá nastavit docela tady dobře, to jste viděli, že tady mám nějaké další routovací pravidla. Takže já tady můžu bez problému říct, že chci začínat tím usernamem a pak si hezky tady počeštím ten zbytek URL a nalevo vlastně říkám, jaká je cesta k tomu samotnému výučku, který se postará o zpracování požadavku. Teď se dostaneme k tomu, co je to page model. Ukážeme si to asi na tom indexu. Takže jdu do části users, migrény a půjdu do sekce index. Index si můžete představit jako stránku, která slouží k zobrazení seznamu. Je to tahle ta stránka a asi úplně stejně by se jmenovala v MVCčku. A já mám tedy index. U té stránky říkám, jaký je model za tou samotnou stránkou, respektive page model. Tak v mém případě je to index page model, který mám hnedka vedle něj. Což se mi celkem líbí, protože je hezky jakoby všechno vedle sebe, nemusím to nějak složitě hledat. A když půjdu na ten page model, tak já tady mám page model base, to je nějaký můj, řekněme, nějaký bázový page model, kde můžu mít společné vlastnosti. Zjistil jsem, že je dobrý se ten bázový model udělat, protože jak vidíte, tak přesto, že mám tady stránku jenom nějaký migrény, léčiva, tak víte, že těch modelů tam vzniká hodně. Takže čím dřív se tam nějaká ta báze udělá, tím lépe.
Funguje tady klasicky dependency injection, takže si tady můžu normálně injectnout nějaký repozitář, to všechno se registruje klasicky ve startup.cs. To je všechno asi stejný jako v MVC, žádný rozdíl. Rozdíl je v tom, že ten page model má standardně dvě metody. Jedna se jmenuje onget, druhá onpost. Onget v zásadě přijímá požadavek typu get, to znamená standardní jenom zobrazení té stránky, a onpost, jak asi tušíte, je zpracování toho post požadavku, když odešlu formulář. Nic jakoby v tuhle chvíli složitýho nebo zatím nehledejte. Je tady samozřejmě pravidlo, že to, co uvádím pak jako parametr u té onget, tak to se mi vytahuje i z té routovací trasy. Takže pokud jsem vám tady ukazoval ve startup.cs cestu username léčiva přidat, tak ten username se mi tam vždycky propíše. V tady tom případě jsem tady na indexu, takže se mi tam vždycky propíše ten username. No a s tím můžu normálně pracovat. Teď je jakoby otázka, jestli je lepší tady mít nějaké repozitáře, jestli tady přímo si u nějakých jednoduchých aplikací sahat do databáze. K tomu se teďka ještě dostaneme. Tak, teď si ukážeme druhou věc, která se mi tam úplně nelíbí. Přesuneme se na stránku léčiva, kde jsem si zkoušel ty CRUD operace. A pokud chci přidat novou položku, mám tady formulář, tak standardně to vypadá tak, a to si můžeme třeba ukázat i u těch migrén, že když mám create model, tak tam mám vždycky nějaké vlastnosti, které si přednaplním. Možná bychom si to mohli ukázat u toho zapsání, aby to bylo trošku komplexnější. Mám tady takhle nějaké dropdowny, které si potřebuji přednaplnit. Takže v té onget metodě si zavolám vlastní private metodu init a v té si přednaplním několik properties, které mám na tom page modelu. To jsou tyhle ty nahoře. Jo, čili ten page model mám jednak proto, abych si něco předvyplnil, to pak můžu tady použít, ale jednak to mám taky proto, abych pak ty data přijmul z formuláře. Takže všechny ty prvky, co tady vidíte, tyhle ty jednotlivé fieldy mají, co zatím se skrývá nějaká property, a ty jednotlivé properties mají označení bind property. Tady je druhá věc, která mi přijde dost jako divná v tomto pojetí, a to sice, že jak roste ten formulář, tak vám tady i roste množství těch properties a asi vidíte, že se to stává docela nepřehledný. Čím se dostávám tedy k tomu, že u těch léčiv jsem to zkoušel udělat jinak a na té stránce přidat lék, která je teda jednodušší zrovna, jsem šel tou cestou, že místo, abych tam uváděl všechny ty properties, v tomhle případě dvě, tak jsem si tam udělal nějaký input model. A bind property je vlastně celý ten input model. Což mi přijde jakoby lepší, jednoduše z toho důvodu, kdybych tam měl teď nějakou servisu, tak není úplně praktický, abych tady měl 10 properties a do té servisy to předával ve formátu nějakých 10 properties. Stejně bych si tam potřeboval něco udělat. Jo? Typicky ta metoda na té servise stejně bude přijímat nějaký prostě DTOčko, nějaký transfer objekt. Takže je lepší podle mě už si to rovnou tady udělat. Tady vzniká další potíž, nebo ne potíž, ale další svoboda v tom, že ono v podstatě můžete udělat to, že tady použijete from form, že tady použijete něco takového, a kdybychom to debugovali, což dělat nebudu, tak v tenhle ten moment budu mít tady jeden model naplněný a budu tam mít i druhý model naplněný. Úplně bez problému to funguje. Máte prostě možnost udělat obojí. Takže z mýho pohledu je to zase takový zvláštní, že ta technologie vám umožní takový jako nejednoznačný přístup, udělat tam takovýhle double binding, kdy ten vývojář najednou může mít předvyplněný dvě místa a dvě místa nějak i spravovat. Ve skutečnosti vždycky tady bude nějaký parametr, a to jsou minimálně ty routovací pravidla. Kdybychom si to ukázali například na stránce
index u migrénu toho seznamu. Tak OK, tady třeba u, nebo možná u toho createu, to je jedno. Tady v tom případě tam to routovací pravidlo potřebuji, protože ten uživatel nemusí být přihlášen, já si to potřebuji vytáhnout z té URL. Kdybych už přihlášen byl, tak tam můžu použít něco jako user identity name. Takže typicky u nějakých createů, editů, tam asi se vyhnu tomu, že tam ty parametry budu mít. Ale třeba zatímco u kontroleru, když mám kontroler nějakou action metodu, tak tam se můžu spolehnout na to, že tam mám vždycky všechno na tom vstupu. Mám tam ty routovací pravidla, mám tam model. Tak tady se na to úplně jakoby spolehnout nemůžu. Tady je spíš doporučováno ty bindovaný properties mít stranou a tady mít jenom ty samotné routovací properties. Tak a teď se dostáváme k delete metodě, která mě asi úplně nejvíc pobavila. Takže jsme zase na té stránce léčiva a mám tady... Jak se tomu nechce. Co tady mezi tím teda najdu? Mám tady stránku index a mám tady dvakrát sloupeček delete. Udělal jsem ho dvěma způsoby, což se dá udělat. Buď to pomocí nějakého page handleru, což je specialitka používaná právě v Razer Pages, kdy vy se vytvoříte standardně nějaký odkaz na ASP page, což je zase ta standardní cesta, plus přidám tam nějaký page handler, o kterém řeknu, že je delete. A mám tady přímo i routovací pravidlo, který mi říká, že očekává handler lomeno IDčko toho daného záznamu. Pokud se mi to teďka už načetlo, tak je to vidět tady dole v té URL, a to je hodně malý, tak já vám to jenom přiložím, je tam Mirek lomeno léčiva, lomeno delete s velkým D, lomeno ID. Aby to pak fungovalo, tak v takovémhle případě ten handler nebo to ohandlování tady té metody delete proběhne přímo v tom index modelu. Jo, tam, kde mám teďka ten seznam, tady, kde mám to tlačítko odstranit, tak zatím je model index a přímo v tomhletom index modelu proběhne ohandlování té delete metody. Ta se konvenčně jmenuje onGetDelete. Což zase jako, je to ta konvence, onGetDelete. Přijde mi to blbý. To je jedna vlastně z možností, co můžu udělat. Druhá věc, která se mi tam nelíbí, je ta, opět konvence, je tam to delete. Tohleto delete, co tady vidíte, to se mi tam vlastně propisuje na základě toho názvu handleru odsud. No a to není úplně zase, to se mi jako nelíbí, že jo? Protože mám tady Mirek, lomeno léčiva, jako delete najednou, půlka česky, půlka anglicky, to není úplně user friendly. Já to chci mít nějak ve smyslu, jako je to tady, takže Mirek, lomeno léčiva, lomeno odstranit, lomeno 3 prostě. No a takže jakoby jednoduché řešení, a mimochodem je to teda i řešení, které se vám objeví, když si uděláte scaffolding, je, že já pro ten delete nebudu používat ten handler, který se může jevit jako celkem jako praktický, ale udělám si tam zase nějakou Razer page, ta Razer page se bude jmenovat přímo delete. Akorát jediný, co tam mám, je tady ta direktiva page a model. Což zase ve mně jako evokuje, proč tam mám vlastně nějaký CSHTML, jenom proto, abych ho ona anotoval nějakou direktivou a řekl mu, jaký je zatím model. A pak samozřejmě na tom modelu delete mám metodu onGet a ta metoda onGet mi řeší ten delete. Jako zlatá metoda delete na nějakém kontroleru, že jo. Takže to je taková jedna z dalších zvláštností. Obecně vždycky, když tam vlastně chcete udělat něco, co nemá nic co dočinění s vizuální stránkou věci, kdyby si uživatel chtěl třeba stáhnout soubor nebo něco podobného, tak buď použijete handler, což může vést k tomu, že tam bude nějaká divná routa, a nebo to musíte udělat tak, že tam máte nějakou prázdnou stránku. Třetí možnost je ta, že použijete normální MVCčko. Uděláte si tam kontroler a na tady ty věci budete mít kontroler. Když si uděláte aplikaci, která nebude takhle natvrdo prostě
HTML plus nějaký backend, ale budete to mít jako klientskou aplikaci, budete tam chtít mít API zatím, tak stejně ve finále skončíte u toho, že tam uděláte nějaké kontrolery, které budou sloužit tomu API. Takže ono se to vlastně zmíchá klasický MVC plus Pages. Má to smysl míchat dvě technologie? Otázka. No a nechci říkat, že nefunguje tady, nebo že by tam nešlo udělat API. Zatím na Pages se to API dá udělat úplně bez problému. Jo? A tady můžu jít do té metody, kde mám, já nevím, index a kromě on get, on post, tady můžu mít on put, on delete, on ledacos. Můžu tam prostě nastavit i bindování z různých hlaviček, HTTP a tak podobně. To všechno tady jde, ale tak jakoby vytvářet tady takovouhle infrastrukturu pro API, to si nedokážu ani moc představit. Abych to jenom nekritizoval, tak zase jedna věc se mi tam docela líbí. Jak jsem vám ukazoval, tak tyhle ty migrény, kalendář a statistiky, to jsou různý pohledy na pořád stejný data. A tady je docela fajn, že když se podíváme na ty třeba ty migrény, tak ať je to statistiky, kde mám index model, nebo je to samotný index, kde mám zase index model, anebo je to ten kalendář, kde mám pořád ten index model. A to mi přijde docela zase dobrý. Že já si v podstatě tady na jednom jediném místě předpřipravím data a mám tady tři různé pohledy na to samé. To mi zase přijde třeba docela fajn. Málem jsem to demo úplně rozvrtal, než jsem sem za váma šel. Asi před hodinkou jsem totiž přišel na to, že ten page model, který tady vám ukazuju za každou stránkou, může mít i layout CSHTML. Což jsem hnedka využil. V podstatě úplně bez problémů jít na layout a prohlásit, že layout má page model base. A proč mě to napadlo vůbec něco takového dělat? Já jsem teda vůbec nečekal, že to bude fungovat v první řadě, ale fungovalo to. A je to z toho důvodu, že já na tom page model base pracuju s temp data. A ty temp data teďka nově, a to se netýká zase jenom Razer Pages, ale i ASP.NETu, můžu mindovat na nějakou property pomocí toho atributu temp data. Za normálních okolností bych musel do těch jednotlivých stránek, a teď tady narážím, jenom abyste si zatím zase něco představili, co se tam vlastně děje, k čemu ty temp data vlastně používám. Se mi to kompiluje. Když dám něco odstranit, tak by se mi tady měla objevit hláška, lag byl odstraněn. No a ty temp data, kdybych to měl na tom page modelu, na tom bázovém modelu, potažmo tedy ve finále ve všech modelech, tak bych ve všech, co se ho to mělo, musel někde nahoře si ty temp data vytáhnout, abych tam zobrazil tu hlášku. A to já jsem nechtěl. Já jsem chtěl, abych to měl na jednom místě a tím místem je layout, co se ho to mělo. Ale layout, co se ho to mělo, nemá za sebou page model. Proto mě napadlo, co kdyby ten layout HTML měl za sebou ten base model. A ono to šlo. Šlo to skoro ve všech případech, kde byl nějaký model, ale třeba to nefungovalo na té stránce soukromí, jak jsme si ukazovali na začátku. Tam žádný model není a zlobilo to tam. Čili pak třeba na stránce upravit jsem měl dva modely. Base model pro layout a zároveň ten standardní model pro ten zbytek. Poslední, na co jsem chtěl jenom upozornit, je, že je hezký u těch pages to, jak jsou ty věci v podstatě hezky združený u sebe, že ty jednotlivý CSHTML jsou vedle CSS, to je všechno fajn. Na druhou stranu jsem si uvědomil, že už na takhle primitivní aplikaci dost jako rychle tady přibývají ty jednotlivý modely, ty jednotlivý výučka a to zase si myslím, že jako úplně fajn není. To je zase spíš nevýhoda. No a poslední, co bych jenom zmínil, je, že některé věci to umí navíc oproti MVCčku, třeba to automaticky umí pracovat s AntiForgery tokenem, který myslím, že MVCčko umí vygenerovat, ale neprobíhá by default validace, pokud se nic nezměnilo. Ale tady, když přijdu, tak už mám normálně vygenerovaný i ten AntiForgery, někde tady v tom hidden fieldu. A dokonce, kdybych teďka šel a nějak si ho tady rozbil, tak to vyhodí nějakou chybu nejspíš. No úplně to spadne na nějaký 400, jako nějakým bad requestu. Takže mi to nedovolí ani uložit. Takže
Některé věci to umí zase udělat třeba takhle automaticky, ale myslím si, že kromě tohohle jsem tam ještě viděl nějaký dvě položky, které mě nějak ani jako nezaujaly. Čili to jsou jednotlivé funkce toho, co jsem si tam vyzkoušel. To ostatní, co tam je, víceméně stejný jako v MVC, nemá smysl ukazovat třeba tu dependency injection, to všechno je stejný. Jenom jsem chtěl ukázat, jak je tady vlastně rozdíl v té struktuře a v čem se to liší. Co z toho mám teda, co já si z toho testování a s tím hraní odnáším, je to, že je to celkem jednoduchý způsob, jak ty aplikace dělat. Dokážu si představit, že když člověk ví, co to dělá, jak to funguje, jaký tam jsou konvence a narazí na aplikaci, která by se s tím mohla nějak potkat, takže by to bylo i použitelný. Ale co mi tam vadí je, že ty věci jsou nejednoznačné, není k tomu úplně furt dokonalá dokumentace. Microsoft se rozhodl, že to bude nějaká výchozí šablona, ačkoliv ta technologie není v podstatě moc jako ověřená, vyzkoušená. Kdybyste hledali třeba na GitHubu různé ukázky, tak zjistíte, že každý skončí u toho, že si tam akorát vyzkouší identity, přihlašování, odhlašování a nějak ty modely už třeba neřeší. Což asi jak, jako myslím, že cílem Microsoftu bylo prostě tam naonboardovat vývojáře, aby si to vyzkoušeli, aby nějak co nejjednodušší cestou mohli začít používat ten ASP.NET Core. A to, co mi tam možná vadí úplně nejvíce, je právě to, že ty konvence člověka nutí, aby tam vytvářel něco, co pak ve finále nevypadá tak, jak by chtěl. A jsou to ty divný routovací trasy nebo zbytečně vytvářený různý, co se HTML, jenom prostě, abych tam splnil to pravidlo, že je tam nějaký page model. Tak jo. To je z mojí strany asi všechno. Mě by teď zajímaly vaše pocity z toho, nebo můžete se samozřejmě i ptát.